Krásný den, milí čtenáři. 29. vydání týdeníku Jalovec odráží atmosféru těchto prázdninových dnů. Ve Velkých Karlovicích na Formanském dnu, ve Valašském Mezříčí na Gulášfestu a řadě dalších míst Valašska se lidé po tisícovkách bavili. K méně zábavným informacím patří dopadení muže, který řadu dní obtěžoval sportovkyni na cyklostezkách a vážné nehodě na kolejišti ve Valašském Mezříčí. Mladý muž zde doprovázel kamaráda a když běžel kolem rozjíždějícího se vlaku, zachytil karimatkou o sloup a spadl do kolejiště. Lékaři mu následně museli amputovat nohu. Rožnovští radní udělali další krok, který rozčílil nejen opozici. Například zastupitel Ivo Jelínek jej okomentoval slovy Hitler své odpůrce vraždil, starostka Blinková je šikanuje. Hodně kultury, sportu a zábavy. To je i tentokrát součástí vašeho oblíbeného týdeníku Jalovec. Hezký den za celou jeho redakci přeje Eliška Keslár.